Ahoj, takže dneska je úterý a já už teda od rána jsem zase jenom na telefonu. Dneska ráno jsem byla natěšená, protože mi přišel dopis vlastně z té Anglie, kde mělo být potvrzení, že jsem nastoupila na mateřskou 16. ledna. No ale moje natěšení a radost netrvalo dlouho, protože po otevření jsem zjistila, že tam mám napsáno datum 15. ledna, o den dřív, než jsem požadovala. Takže mě hned jako docvaklo, že mi to určitě zase bude k ničemu a sociálka mi to neuzná, protože to je o den dřív, než mám napsáno v papíru od sociálky. Takže jsem rychle šla telefonovat zase do Anglie a ptala jsem se jich, jak je možné, že tam mám datum 15. ledna místo 16. ledna, který jsem nahlásila vlastně manažerovi. A důvod je ten, že vlastně naše firma, v naší firmě začíná nový týden v neděli a tím pádem já musím jakoby nastoupit na mateřskou v neděli. A toho 16., jak jsem já chtěla, to je pondělí, takže můj manažer automaticky tam vlastně zadal 15., aby to sedělo s firemní vyhláškou. Ale už si neuvědomil, že prostě mě toho 15. jako bude k ničemu. Takže jsem se bavila zase tam s tou paní v Anglii a ta mi teda říkala, že co může udělat je, aby mi napsal, zase vypsal ty papíry znovu, už po třetí tentokrát, a aby tam vlastně zadal datum až ten další týden, takže 22. ledna, že to bude až ta další neděle, kterou vlastně oni už by měli akceptovat na sociálce. Tak jsem teda řekla, že děkuju, že teda jdu telefonovat na sociálku, abych zjistila, jestli to budou akceptovat, nebo jestli to chcou opravdu až od toho 16. nebo když jim dám datum 22. jakože následující týden, jestli mi to akceptujou. Tak jsem volala na sociálku, jsem se tam asi nemohla dovolat takových 20 minut, to prostě nikdo nebral. A potom teda jsem se konečně dovolala a zjistila jsem, když jsem se ptala paní, jestli mi budou akceptovat den před určeným jako datumem, takže samozřejmě ne. Řekla, že prostě ne, že ty papíry, když říkají, že mám nástup nejdříve od 16. ledna, tak prostě tam nemůže být 15. ledna. Jsem se s ní trošku jako pohádala, ne kvůli tady tomu, ale kvůli tomu, že mi nebyla schopná odpovědět asi takových 5 minut na tu jednoduchou otázku, jestli mi budou akceptovat den nástupu na mateřskou o den dřív, než je uvedeno v papírech, nebo prostě ne, tak ona se mi tam začala tvrdit něco ohledně toho, že já stejně v Irsku nemám placené jakoby neděle potom v mateřské, tak jsem nechápala, o čem se baví, protože já jsem jí vlastně řekla, že u nás v práci začíná nový týden v neděli a ona to asi pochopila tak, že se jí ptám, jestli je placená i neděle. Tak jsem jí říkala, že samozřejmě to vím a za druhé jsem teď na mateřské 3 měsíce dříve, než prostě na mateřskou jsem šla o 3 měsíce dříve, takže v podstatě stejně nejsem placená, takže nechápu, o čem ona se tam pobavila. Tristane! Pes tady ještě ten mě bude rozčilovat. No a takže nakonec po asi 20-minutovém hovoru jsem se konečně dozvěděla, že ne, že to akceptovat nebudou, ale že budou akceptovat to datum té následující neděle toho 22. No takže to bylo to. Takže jsem znova volala ještě do Irska, do naší firmy, kde jsem se bavila s manažerem a požádala ho, jestli by mi nemohl zase vyplnit ty papíry, tentokrát s jiným datumem, ještě o týden později, jelikož mi nebudou akceptovat toho 15., jak on tam vyplnil, tak on už se smál, už prostě se jako, už se nad tím pousmál, že jako to je děs, tady to věčné vyřizování, ale říkal, že určitě jako nakonec se dobereme zdárnému konci, takže to vyplní dneska a zrovna to odešlo a já bych to měla dostat během týdne, maximálně teda třeba 10 dnů zase ten dopis. Takže to bylo toto, No a teď jsem před chviličkou volala k doktorce, konečně jsem se tam dovolala a tam teda mi recepční zase řekla, že doktorka tam pro mě žádný jako dokument, žádný papír nemá, takže jí to dá vědět. Tak jsem jí už důrazně řekla, že už mi bylo řečeno před 4 dny, že jí to dá vědět a doktorka vlastně mi pořád nedala vědět a tady to je pro mě prostě urgentní, že já přece nebudu řešit tady to jako 2 měsíce a že potřebuju, aby se mě na to podívala a odpověděla mi jednoduchou otázku, jestli musím jet do Irska na to, aby mě vyšetřila, měřila tlak a zkontrolovala moč a vystavila mi tím pádem dokument, že jsem byla vyšetřena a já to můžu poslat na sociálku, anebo mi to nevystaví bez toho, abych tam, anebo mi to vystaví bez toho, abych tam jela, i když jsem tam nebyla. Tak mi paní říkala, že teda jí to zkáže a zavolají mi zpátky, Tristane, přestaň! A zavolají mi zpátky, no a už mi volali zpátky, asi to je tak 2 minuty, a s tím, že mi to nevystaví, nebo teda ta recepční zase mě říkala, že jo, že doktorka mi vystaví vlastně ten datum 9. prosince, ale že prostě když jsem nebyla vyšetřena potom už později, takže mi to prostě nemůže vystavit speciálně, když je to jako pro sociálku. Tak jsem se jí právě ptala znovu a říkám, takže znamená to, že tady si mám koupit tu letenku a odletět do Irska na ty 2 dny, aby mě vyšetřila a dala mi potvrzení a zpátky, abych letěla. Tak ona mi zase neuměla odpovědět, zase mi řekla, že mi zavolají za chvilku, že se to teda doktorky zeptá a že jako mi to dají vědět. No, tak já počítám, že zase tak za chviličku mi zase budou telefonovat a že mi teda oznámí, že mě doktorka žádný papír nevydá, pokud mě neuvidí. A já si teda dneska zamluvím letenku, ať už od toho mám pokoj a ať prostě už je to vyřízené, protože já už jsem z toho taky vyřízená, protože fakt už, co vám budu říkat, neustále tady telefonovat a řešit a vysvětlovat situaci, protože už jsem to vysvětlovala několikrát a pořád to vysvětluju dokola. A oni pořád mi dávají ty samé otázky, jestli už jsem v Česku, jestli nejsem už v Irsku a pořád nechápou, že já potřebuju jiné datum potvrzení, než kdy mě ona viděla. Tak už prostě fakt, já už budu ráda, když mi řekne ne, nevydám vám to potvrzení a prostě kupte si letenku a přijďte tady na ty 2 dny. Takže ještě natočím, jak mi zavolá, tak ještě natočím teda výsledný komentář, jestli teda se potvrdí to, že mi řekla, že mi to nedá, bez toho, aby mě viděla. A to bude asi všechno teda k tady tomu už videu dnešnímu, protože už je toho dost. Držela telefonát, řekla mi, že teda mi nemůže dát potvrzení, pokud jsem tam nebyla, jdu zamluvit letenku a pojedu do Irska teda na 2 dny, jestli to půjde, tak na 1 den, abych to vyřídila a letěla obratem zpátky tady. Takže já doufám, že až tady to vyřídím, až budu mít ty papíry všechny potvrzené a odešlu jim to na sociálku do Irska, tak mi potom už nebudou dělat problémy a dostanu normálně mateřskou, protože pokud i po tady tom všem mi řeknou, že něco chybí, tak jako už se asi na to vykašlu, normálně radši budu bez té mateřské, než abych se tady stresovala ke konci těhotenství ohledně nějakého neustálého potvrzování papíru. No, takže ještě rychlý update, já jsem volala k GP rychle ještě, už asi po 150 dneska, jestli teda toho 9. února, kdybych letěla zpátky, mě vezme, tak říkala, že jo. Takže já letím zpátky do Irska 9. února, letím z Prahy, pojedu s přítelem do Prahy, kdy on odlétá, kam potřebuje a já poletím do Irska. Ten samý den přiletím vlastně do Dublinu a tam bych měla být o 1:15 a o 3:45 už jsem jako zamluvená u doktorky, aby mě teda prohlídla, aby mě změřila tlak a vyšetřila moč a může mi teda podepsat konečně ten papír. No a veze mě tam přítelův taťka, takže ten tam na mě počká u doktorky a potom mě poveze zpátky do Dublinu k ním domů, no a já letím zpátky do Česka druhý den 10. února v 1 hodinu odpoledne a tady bych měla být kolem, myslím, třetí nebo čtvrté, takže se dostanu domů až pozdě večer, ale to je jedno. Já už jsem ráda, že už jsem se dostala teď do té fáze, že už to snad se všechno posune díky tady tomu. A to je všechno, takže další video bude pravděpodobně tady ta moje cesta zpátky do Irska. Tak se mějte už hezky a teď už končím pro dnešek, protože si myslím, že za nějaké jako od rána, co jsem zhruba od 8 a teď je půl třetí, že už toho fakt je dost, takže ahoj.